teď je čas zazářit. Tak se uvolni a užij si to. Takže to začíná vypadat na dost divoký víkend. Fíha, to zní nemravně. Sheila, líbí se mi to. Je mi to jasný. Počkat. Halo? Děsí tě to? Pozor! Trochu mě z toho mrazí. Když prožijete těžké chvíle, uvědomíte si, co je důležité. Víkendové filmy. Věřím, že to všechno dobře dopadne. V květnu na Prima Love.